A teď je velká chyba domácích v rozhrávce a zatím nejvyšší šance zápasem v první lidi. Ještě dodáška, je tu gol! A... kapitána domácího týmu a akce 4-1 dokonce. Dohnal, dobrá přidávka, krásná akce a Kučera dává na 1-1. Dvořák je stále na puku, ale teď se tam srazil se Spurním a nevypadá to moc dobře. Dvořák dává gol, Spurný je zraněný a Dvořák dává pod sebe, tam je Routová střela, ne pardon, byl to samozřejmě Fabiánek, už je tam dávno třetí formace domácích, ještě jedna šance a je tu vyrovnání, Tomáš Březina vyrovnává. Do konce utkání. Vyhraná bude pro domácí, Vobořilová střela, která končí v síti, tak teď si... Vaňous přijával Matějkovi, taky mohl lépe, Vaníka byl úplně volný, Vaníka vrací Vaňousovi a ten dává branku na 4-2.